Mariu, sejdem se v Nashvilleu, sejdeme se v Nashvilleu, hej, hej, Marilu. Až slunce mine Tennessee a město spolkne stín, sejdeme se na parníku music. Předtím, jak jsi to jako nabil, tak to pa. No, podívej. Ještě jednou to dělej. Tady, to je tvrdý. To je stojí. Něco se... Tady vidět, co rýzí. To máš Humba! Myslím, nepr do trenek. Tak však teďka spůl. Je to hemi za to. Já. Na stínu, na stínu je to vidět. Ty si děláš srazu nebo... Já bych řekl, že je to velice kvalitní čínská práce, jako česká. Odborníci se poznají a já si myslím, že na olympiádě budeme jako opravdu velita. Všimněte si důležitá kšeltovská, prosím. Ano, to je, pracovní oděv. To je prosím pěkně rituál. Obu, prosím, obu tam trošku, roztrhla. Obuv trošku nebezpečná, ale může Kecko být. Jedna. Záleží, je-li to prosík nebo amatér. Prosík si poradí s takovouto obuví. Ano. Prosím. Děkuji. Thank you.
No pěkné. Tak ty ne. Už za chvilku budeme. No tak čo. Máš ten pásek? Je to dobrý meč. Je to rezový meč. Tohle. Sinu svobodu. Ale tak už to je na chystaní. Jo. To je ten volič, co on byl dlouho zapíchlý v zemi. Ano, ano, ano.